Zdravím, přátelé. Kréčovství Abit nám již od roku 2013 a tentokrát jsem se rozhodl, že si nechám zotovit vlastní oblek na míru. Oblek zotovili do 48 hodin a já jsem absolutně spokojený. Věřím, že do budoucna budeme dělat další spolupráce a tímto bych chtěl velice pěkně poděkovat Abimu a jeho týmu za veškerou péči, kterou mi dali.